byste nikdy neměli pít energy drinky. A neberte mě za slovo, ale pojďme se podívat na Jirka vysvětluje věci, který nám vysvětlí, co se děje s tělem, když pijete energeťáky. V tomto videu se podíváme na energeťáky, kde se tady vlastně vůbec vzali, jaké je jejich složení, co je ta absolutně nejhorší látka v nich obsažená a jaký je jejich celkový vliv na lidský organismus. Alkohol, nikotin, kofein, opium. V podstatě po celé období své historie lidstvo vyhledává různé stimulanty, psychoaktivní látky a nakopávače. Během druhé světové války byl proti potlačení únavy vojákům často podáván amfetamin. Ten začal být obzvlášť oblíbený mezi piloty a posádkami letadel, které často museli létat na dlouhé a vyčerpávající nálety dlouho do noci. Po válce se amfetaminy rozšířily i mezi... Během válek ale používali ještě šílenější věci, ne? Že některým... Nevím, co to bylo přesně za drogu, nedokázal bych se tvrdit, ale jakože ve válce ty vojáky zbývali běžně, aby... v uvozovkách vylepšili ten jejich výkon a to, jak dlouho vydrží. Zbytek společnosti. Staly se z nich pilulky na hubnutí, antidepresiva nebo nakopávače pro sportovce. Když se pak začaly objevovat problémy související s negativními vlivy těchto látek, začaly přicházet i změny v zákonech a jejich legislativní zákazy. America's public enemy number one in the United States is... Objevila se tak ale zároveň i obrovská díra na trhu. No jo, ty vole, tu Pablo Escobar věděl, jak zaplnit. Kterou bylo potřeba zaplnit. Že pokud jste neviděli Narcos, tak se podívejte. Narcos jsou absolutně go-ty seriál. Řekl bych, že po Peaky Blinders hnedka druhý nejlepší. V 1961 se proto v Japonsku objevuje Lipovitan. První energetický nápoj, tak jak ho známe dnes, který byl vytvořen pouze za účelem zvýšení hladiny energie. Později se dál objevily další značky a rychle se staly oblíbenými hlavně mezi japonskými manažery a biznesmeny, kteří byli notoricky známí pro svoje vysoké pracovní nasazení až workoholismus. Jak ale jejich popularita rostla, tak se pochopitelně i energy drinky pomalu dostaly mezi ostatní skupiny populace. Co to za reklamy? Prosím, vždycky tadyhle ty japonské reklamy tak strašně divný, to stejně, když jsem reagoval na nějaký japonský reklamy z McDonaldu, tak ty byly taky úplně největší zvláštnost, co jsem kdy viděl. Ano, díváte se dobře, v několika naprosto normálních japonských reklamách se v 80. letech objevil i Terminátor Arnold Schwarzenegger. Ale jo, to je real. Dál se proto japonské energeťáky rozšířily i do zbytku světa. V roce 1985 vzniká ve Spojených státech Jolt Cola, o dva roky později v Rakousku první Red Bull, v roce 2002 pak svět spatřuje první plechovku Monstru a nakonec... Já si pořád pamatuju, kdy jsem si v 8 nebo 9 letech nastavil jako Facebook profilovku Monster logo a cítil jsem se jako největší král zeměkoule. Jsi říkal, ty vole, já mám na profilovce Monstre a jsem tak drsnej. Nakonec o přesně 20 let později zakládají influenceři Logan Paul a KSI značku Prime. Což už nás přivádí do současnosti. Energetické nápoje, energy drink, obsahují velmi velké množství cukru, po případě sladidla a taky velmi vysoké množství kofeinu. Alebo spíš smrtící koktejl. Největším problémem je... V současné době jsou na světě stovky značek a světová spotřeba energeťáků je zhruba 28 miliard litrů ročně. To znamená, že když to rozpočítáme, tak v průměru každý člověk na světě, včetně kojenců, vypije 3,5 litru každý rok. Nespochybnitelně velkou roli v tom sehrál ten už zmíněný marketing. Kromě toho, že většina velkých výrobců vytvořila... No, ale 90% konzumu tvoří tady tento chat, takže ta statistika, bych řekl, že nejde takhle jednoduše sformulovat. ...silnou identitu značky, která je okamžitě rozpoznatelná, tak se v podstatě všichni snažili o určitou formu... Ale Red Bull bych řekl, že je hlavně love brand v tom, že oni, jasně je to energy drink, ale ten styl jejich propagace je takovej, že nepropagujou tolik ten drink, ale propagujou nějaký zážitky. A ty skrze ty zážitky se rozvíjí se Red Bull a potom se jako dostaneš tomu energy drinku. Jedné stejné věci. Aby si lidé vytvořili silné pojítko mezi značkou energeťáku a extrémním výkonem. K tomu často používají asociace. To je pravda, no. Myslím, že UFC má možná i Monster jako partner, jako partnera. Takže jako určitě kdo s lidem to může mít nějaký
nějaký význam pro ně, když vidí nějakého svého UFC fightera, nějakého třeba čampiona, prostě, který během toho někdy chlastá monster a pak prostě jde a jako vypne nebo se dává ten monster po zápase, tak jako to určitě dělá dost. Jaci mezi značkou a například extrémními sporty. Monster sponzoruje monster trucky, sportovce. Prime je taky UFC partner. Jo, to jo, ale ti tam nejsou přímo jako energy drinkem, ti tam jsou čistě prostě jako Prime. Zápasníky a sportovní události. Její značka je dokonce tak výrazná, že občas přiláká i velice zvláštní konspirační teorie. Oni udělali celou monster abecedu, aby rozeznali fejky. Ty ten monster není ani tak drahý, proč bys toho dělal repliku? Kdy jsi naposledy měl ty energiťák? Hele, já kofein jako mám víceméně denně formou tabletek, jako je třeba Mad Monk, ale energiťák jako takovej, to hodně dávno, nevím upřímně, možná tenhle rok ani ne. To není fake, to jsi špatně pochopil. A co to je, proč tady teda mají jako do důkladu rozepsaný to logo, nebo... Jo, takhle, oni místo toho, aby rozeznávali fake, tak to je konspirační teorie. Aha, tak tom možná i to rozeznávání fakeu by dávalo větší smysl, no. To je něco jako teorie, že žabička na obalu znamená, že v tom je jed. Já mám tyhle lidi mají někdy tak hloupý argumenty, že já mám chuť se napít monstru, jenom abych jako šel proti tomu, co oni říkají. To prostě, já fakt nevím. Ale zpátky k marketingu. Stejnou asociaci s extrémním výkonem vytváří třeba i Red Bull. Tohle je Felix Baumgartner, rakouský extrémní sportovec a právě se chystá skočit ze stratosféry z výšky zhruba 40 km nad povrchem země a překonat tak světový rekord. Můžete si ale také všimnout nejednoho loga a nápisu Red Bull, protože firma v podstatě celou tuto událost v roce 2012 uspořádala. Pojmenovala ji Red Bull Stratos a investovala do ní 65 milionů dolarů. Slušné. Že šlo o povedenou reklamní kampaň, ukazuje i to, že kromě... Jo, tady na tom videu někdo dokazoval, že země je plochá. Ty vole, tak to si nevymyslíš. 2012 uspořádala, pojmenovala ji Red Bull Stratos a investovala do ní 65 milionů dolarů. Že šlo o povedenou reklamní kampaň, ukazuje i to, že kromě Felixe Baumgartnera pokořil rekord i živý livestream na YouTube, kde se celý skok vysílal. Sledovalo ho přes 8 milionů diváků současně, což znamená, že předchozí rekord, kdy 500 tisíc diváků sledovalo start olympijských her v Londýně, byl pokořen celkem 16krát. Samozřejmě ale marketing nebyl ten jediný důvod, proč začal svět pít 20... Celý ten event od Red Bullu, to si pamatuju, když jsem to viděl, asi ne živě, ale třeba den potom, co se to odehrálo, to bylo hodně cool, jako fakt zajímavá akce. 8 miliard litrů energetiáků ročně. Velkou roli hraje to, že člověka skutečně dokážou nabudit, oddálit ospalost a dodat mu nějaký pocit energie. Proto se teď podíváme přesně na to, jak tohle funguje, na jejich složení, škodlivost a co přesně jsou ty nejhorší přísady, které se v nich nachází. Protože mezi složky energy drinků dnes už patří podstatně víc věcí než jen kofein a taurin, jak tomu bylo u toho prvního z Japonska. Taurin je volná aminokyselina, která funguje jako neurotransmitter. Hlavně ve spoustě z nich máš ještě tunu cukru, takže... Jako on to určitě Jirka všechno vysvětlí, ale když to nepiješ nějak v míře, tak bych řekl, že tě to fakt solidně rozseká. Transmitter a přirozeně se nachází například v mase nebo vejcích. Sám o sobě je taurin pro člověka esenciální a dokonce se používá při léčbě kardiovaskulárních nemocí, Alzheimerovy choroby, epilepsie a dalších zdravotních problémů. Studie na zvířatech také zjistily, že u nich taurin dokázal zpomalit stárnutí nebo snížit poškození DNA vlivem času. Tvorové, kterým byl podáván, tak žili delší a kvalitní životy, což je nespochybnitelně pozitivní věc. Všem tančí breakdance. Ten důvod, proč se nachází zrovna v energeťácích, je ale tak trochu záhada. Původní logiku přidávat taurin do nápoje žádný výrobce nikdy nějak nevysvětlil,
a nejvíc se asi nabízí varianta, že to tak prostě dělali všichni. A asi nechcete mít jediný energy drink bez taurinu, který má takové pozitivní účinky, tak ho tam prostě přidáte taky. Jenže ta dávka, která je v energetiácích, je tak nízká, že byste jich museli denně vypít litry, abyste se dostali na stejné dávky, které používaly ty studie na zvířatech. Další složka, L-karnitin. Když se jako blbě zeptám, tak proč tam teda toho taurinu nedávají víc? Jako, asi to bude mít nějaký side efekty, ale právě vůbec nevím. Ale s těma pozitivníma efektama, tak by jako někdo mohl říct, že by to dávalo smysl. Karnitin je opět jednou z látek, které se běžně vyskytují v potravě a v lidské... Bude to asi stát dost peněz? To je možný. V lidském těle ho produkují játra a ledviny. Je odpovědný za zprostředkování beta-oxidace mastných kyselin v těle, díky čemuž vzniká energie, která pohání především srdeční a kosterní svaly. Jinými slovy, pomáhá pálit tuky. To by bylo geniální, jejich zákazníci by žili díl, rovná se kupovali by toho víc. Bylo dokonce i prokázáno, že zvyšuje maximální spotřebu kyslíku a příznivě pomáhá regeneraci po zátěžovém cvičení. Problém je opět v tom, že i když je L-karnitin naprosto bezpečný, tak jeho přítomnost v energetiácích ty zmíněné efekty stejně nijak nezaručuje. Jednak jeho množství obsažené ve většině energetických nápojů není dostatečně vysoké. A navíc by se měl konzumovat zároveň s fyzickou aktivitou nebo cvičením, aby měl ty popsané účinky. A nejen tak nahodile během dne. Mezi další víceméně neškodné přirozeně se vyskytující látky patří třeba vitamíny B1 neboli tiamin, B3, B5, B6 nebo B12. Jenže naopak tyto látky jsou v energetiácích obsaženy v poměrně vysokých dávkách. Například v Bílém monstru jsou v rozmezí od 250 do 500% doporučené denní dávky pro dospělou osobu. Absolutní většinu tohoto množství tělo nedokáže vůbec vstřebat a jednoduše ho vyloučí. Což znamená, že budete mít akorát hodně drahou moč. A vyloženě užitečné by to pro vás bylo v případě, že byste měli těchto vitaminů nedostatek ze stravy. A v takovém případě je asi lepší si prostě koupit B-komplex v nějakých kapslích, než se to snažit doplňovat energeťákem. A možná si teď říkáte, jak to, že jsem tvrdil, že vás energeťáky skutečně dokáží nakopnout, když teď říkám, že spousta složek je v nich obsažená v příliš malém množství, anebo je tam vlastně úplně zbytečně. Na to mám konečně docela jednoduchou odpověď. A dotačka ty lidi, co každý den pili ten bílej monstr. Do prdele, vyhozený peníze, GG, Alkane. A tak jo, lepší se vzdělat pozdě, nežli nikdy. Kofein a cukr. Otevřeli jste plechovku energeťáku a napili jste se. V prvních 10 minutách se do krevního řečiště dostane kofein, který putuje až do srdce, kde způsobí zvýšení krevního tlaku a zrychlí srdeční tep. Efekt nabuzení kofeinem funguje především na principu, že kofein zaplní receptory adenozinu, neuropřenašeče, který udává míru našeho pocitu únavy. Tím, že jsou tyto receptory zaplněné kofeinem, tak nemůže adenozin vyslat signály o naší únavě, což znamená, že ve skutečnosti jsme unavení pořád stejně, jenom se na chvíli vypne ten signál, který nám dává informace o vlastní únavě. To je zajímavý. To je fascinující, že lidský tělo je vůbec schopný takhle fungovat. Že prostě ty sám sebe přesvědčíš, nebo tou látkou se přesvědčíš, že nejseš unavený. I přesto, že seš. Zároveň se tím otevře cesta pro uvolnění adrenalinu, noradrenalinu, serotoninu a dopaminu. První dva burcují tělo k vyššímu fyzickému a mentálnímu výkonu, stimulací sympatického nervového systému. To zjednodušeně řečeno znamená, že se organismus dostává do stresového stavu, kterému se říká takzvaně boj nebo útěk, z angličtiny fight or flight. Rozšiřují se poslední články dýchacích cest v plicích, takzvané průdušinky, čímž se do organismu dostává víc kyslíku. Zesilují se kontrakce srdce a roztahují cévy, aby okysličená krev mohla lépe proudit. Aby se tělo ochladilo, tak se také začíná potit a zároveň další vodu zadržuje, takže produkuje méně slin. Krev se nadále odlévá pryč od trávícího traktu a trávení se na nějaký čas zpomaluje. Tohle všechno možná zní fajn, pokud se opravdu potřebujete vyburcovat k výkonu, ale být v tomto stavu dlouhodobě asi chápete, že není úplně ideální. Říká si to o celou řadu chronických problémů. Do toho všeho ještě uvolnění serotoninu pozitivně ovlivňuje naši náladu, takže se po vypití plechovky cítíme podstatně lépe. Dopamin zase hraje klíčovou roli ve vzniku... Do té doby, než ti přijde ten crash, což bych řekl, že u energetiáku a všeobecně kofeinu je prostě velký problém, a to, že ty sice, ono tě to nabudí, ale v moment, co přijde ten crash, tak seš potom víc unavený, než bys byl normálně.
A potom ještě to, jak dlouho ten kofein v tvým těle zůstane, i přesto, že ho nějak necítíš, k čemu už se podle mě Jirka dostane. U motivace, emocí, ale hlavně v systému potěšení a odměn. Což znamená, že nás tím mozek za vypití energeťáku vlastně odměňuje, čímž může v důsledku na energeťáku vytvořit určitou formu závislosti. To navíc ještě umocňuje další složka, bohatě obsažená v energeťácích, kterou tělo vysloveně miluje. Cukr. Počkej, ale tohle nevypadá jako cukr. Pokud si nedáte zrovna bezcukrovou variantu energeťáku, tak v půllitrové plechovce na vás čeká zhruba 60 gramů cukru. Ten se navíc do krve dostává velmi rychle, protože je cukr monosacharid, tedy nejjednodušší forma sacharidů, což znamená, že ho tělo tráví maximálně pár minut. Dostane tím pádem okamžitou a poměrně velkou dávku rychlé energie, za což nás mozek odmění další dávkou dopaminu. A jak už jsme si dost detailně probrali ve starším videu na téma cukru, tak 60 gramů je zhruba dvojnásobek toho, co by měl dospělý člověk skonzumovat za celý den. To já nevím, že 60 gramů cukru, vole, tak to asi budu víc opatrnej, co se týče cukru v nápojích. Slinivka břišní proto do krve napumpuje obrovskou dávku inzulinu, aby se s tímto množstvím cukru... Dej si bombu, co máš za sebou, čet, abych tady takzvaně vysvětlil tento klam. Tak, ta bomba lednička za mnou už není aktuální, dávno s bombou nemám spolupráci a ta lednička tady je, protože tady prostě je a nemám jí teďka kam jenom dát a zároveň si pro ní nikdo nepřijel, takže prostě to je proč, ale spolupráci s těma dávno nemám. Máš tam něco, ale mám ale vypnutá, mám to tam, že to nemám kam jenom dát. Dokázala vypořádat a ten zbytek, který nedokážeme spálit, se jednoduše uloží jako tu. Nejsou ty bomby náhodou prošlé, nevím, jestli může energeťák být prošlej, jestli jo, tak pravděpodobně jsou. Kvátkání. Navíc inzulin je takzvaně kontraregulační vůči růstovému hormonu. To znamená, že vzájemně regulují uvolňování jeden druhého a tedy pokud tělo uvolňuje inzulin, tak extrémně potlačuje naopak růstový hormon. Zatímco inzulin metabolizuje glukózu, růstový hormon metabolizuje naopak tuky. Tím pádem soustavně zvýšené hladiny inzulinu, třeba právě kvůli nadměrné konzumaci energeťáků, rozbíjí tuto rovnováhu a snižují schopnost těla efektivně pálit tuk. Plus minus po hodině pak z krve mizí většina skonzumovaného cukru a dostáváme se do takzvané hypoglykémie. Hypo z latiny implikuje sníženou míru či nedostatek. Takže jenom je možný, že nějaká část toho kreše, který potom máš, jaký z toho, že ti prostě dojde ten cukr? Většina skonzumovaného cukru a dostáváme se do takzvané hypoglykémie. Hypo z latiny implikuje sníženou míru či nedostatek, glyk z řeckého glykis, sladký, emie, obsaženo v krvi, tedy nízký obsah cukru v krvi. Jak moc potom máš ten kofeinový drop jako takový, když ti prostě prchá ten kofein, tak jak moc tě tohle unaví oproti s tím cukrem? Všechna nabraná energie tedy zase opadává a následuje takzvaný crash. Kofein ale v těle stále ještě přetrvává, jeho poločas rozpadu je průměrně 4 hodiny. To znamená, že kompletně bude z těla pryč za dalších zhruba 6 až 8 hodin. U žen, dospívajících a dětí, ale to trvá ještě mnohem déle. No to možná i díl, nebo takhle, já celou dobu žiju v tom, že kofein, potom co ho skonzumuješ, tak ho máš v těle 10 až 12 hodin. Ale jestli je to míň, tak to je jako jedině fajn. Ale já žiju s tou zdravou mírou, že 12, což jako ve finále je lepší pro mě, protože potom si ho nedám zbytečně pozdě prostě. Déle. Pokud si dáte energy drink třeba okolo 6. odpoledne a je vám pod 18 let, tak okolo půlnoci máte... Věřím Jirkovi víc než tobě, to jo, ale můj čas je pro tebe ještě bezpečnější. V těle stále notnou dávku kofeinu, proto ten důvod, proč nemůžete usnout, hledejte právě v té barevné plechovce. Maximální denní příjem kofeinu je pro dospívající 2,5 mg na kilogram tělesné hmotnosti, což znamená, že pokud je vám pod 18 a vážíte okolo 60 kg, tak jedna velká plechovka dokáže naplnit toto denní maximum, nebo vás před... Tak to si musíš dát hned, jak vstaneš, a to je ještě horší. Jakože, Bobry, ty vstáváš tak kolem 12 nebo 1 hodiny, nebo... Z něj i dostat. A dlouhodobě vysoká konzumace kofeinu, toto denní maximum. Jo, ok. Nebo vás přes něj i dostat. A dlouhodobě vysoká konzumace kofeinu je spojena s celou řadou problémů, jako jsou poruchy chování, úzkosti, podráždění nervového systému, trávicí potíže a další.
A to přitom kofein ani zdaleka není tou nejproblematičtější složkou energy drinku. K těm se totiž dostáváme až teď. Co jste možná ani nevěděli, protože jako všichni ostatní pijete energeťáky z plechovky, je to, že mají různé barvy. Spousta z nás tyto barvy nikdy ani neviděla, ale nic to nemění na tom, že u některých... To je jaká laboratoř za tím Jirkou, pane bože, to je kvalitní zpracování. Kterých z nich bylo zjištěno, že jsou možná trochu škodlivé. Barvivo E102 s názvem tartrazin má charakteristicky žlutou barvu, ale v kombinaci s jinými barvivy může tvořit třeba i zelenou. Je široce používán hlavně kvůli své nízké ceně, protože je jedním z nejlevnějších syntetických barviv. Co je na ní ale asi nejdůležitější, je, že se syntetizuje z uhelného dehtu. Ano, z dehtu. To je tato látka. Ne, že by to teda bylo nějaké velké tajemství, on to totiž dost prozrazuje ten název tartrazin. Tar je anglicky dehet. A i když tartrazin není v EU zakázaný, tak je momentálně asi nejdiskutovanějším barvivem. A v posledních letech se objevilo několik důkazů o možných problémech spojených s jeho konzumací. Například tato studie zjistila, že je tartrazin genotoxický pro krysy. Jeho podávání bylo spojeno se závažnými histopatologickými a buněčnými změnami jaterní a ledvinové tkáně krys a vyvolalo poškození DNA v leukocytech. Dávka, která byla hlodavcům podávána, navíc ani nebyla zas tak vysoká, konkrétně 7,5 mg na kilogram hmotnosti, což je pouze horní hranice maximální doporučené dávky pro člověka, stanovená Evropským úřadem pro bezpečnost potravin. Dál se ukázalo, že je tartrazin alergenem pro část populace, zhruba pro 1-2%. Ta na něj reaguje podrážděním kůže, rýmou, kopřivkou, bolestí hlavy, astmatem a je předmětem výzkumu, které naznačují spojitost s výskytem nádorů kůže. Od 20. července 2010 musí být některé potraviny obsahující tartrazin označeny varováním, že barviva obsažená v potravině také mohou nepříznivě ovlivnit Já myslím, že tohle všechno je jenom kvůli barvivům, který ty v té plechovce ani nevidíš. Proč je tam dávaj? Prostě proč? To je úplně zbytečný. Činnost a pozornost dětí. A podobných barviv najdete v energeťácích hned několik. Brilantní modř E133, syntetizovaná z uhelného dehtu, červeň Alura E129, syntetizovaná z uhelného dehtu a ropy, žluť Sunset Yellow, syntetické oranžové barvivo, získávané také z uhelného dehtu, které... Může navíc obsahovat zbytky látky Sudan 1, což je prokázaný karcinogen. Většina z nich patří do takzvané Southamptonské šestky, to je šestice barviv, které studie Univerzity v Southamptonu v roce 2007 označila za nebezpečné pro děti, jmenovitě v kombinaci s konzervanty, jako je benzoan sodný. A ano, tušíte dobře. Hele, já jako si upřímně myslím, pokud ti není víc jak 13 let, minimálně, fakt jako minimálně, tak nemáš vůbec žádný důvod energy drink pít. Já si upřímně myslím, že ve 13 letech ti to nic nedá. Prostě leda bys byl fakt nějaký vrcholový sportovec, což i tak ve 13 letech, prostě chápeš? Jak pro tebe bude energy drink prospěšný? Jakýmkoliv způsobem. Prostě má akorát samý negativa. Dobře, tímto se dostáváme ke kapitole konzervantů. Ty jsi to byl v kolikati? Upřímně nevím, kdy jsi měl první energy drink. Jako určitě takovej ten energy drink ze zajímavosti. Tak jako v nějakém brzkém věku, jo, to o tom žádná. Ale to je právě jako ten problém toho, že ty jako dítě prostě nevíš. Jo, takže to je prostě myslím, že videa jako tady tyhle ty odírky jsou super v tom, že se jako dovzděláš a potom vlastně víš, co piješ. Konzervanty jsou chemi... 13 víc? No jasně, optimálně jako... Tak optimálně bys energy drinky neměl pít vůbec. Jo, samozřejmě jako optimálně, ale když jako fakt chceš, tak jako nevím, jaký je na to ideální věk, ale zbytečný. Samozřejmě záleží na množství, jo, to je jasný, ale... A tohle fakt není sponzorovaný stream, ok, nedostávám za tohle zaplaceno, cash bych dostával, ale já si myslím, že pokud fakt chceš kofein, tak už mnohem lepší forma je kofein ve formě nějaké kofeinové pilulky, jako je třeba ten Mad Monk, jo, než prostě si dát energeťák, který v sobě má x dalších sraček k tomu. A já říkám, tohle není sponzorovaný stream, kéž by byl. Chemické látky, které mohou být jak přírodní, tak syntetické a obecně vzato se používají k tomu, aby zamezili zkažení potravin a prodloužili jejich trvanlivost. Ale mohl by být. V České republice se jejich používání řídí vyhláškou 304/2004 sbírky zákonů. Pojďme se proto podívat na pár těch nejčastějších, které můžeme občas najít i v energetických nápojích. Benzoan sodný. V potravinářství ho známe jako E211 a vyrábí se neutralizací kyseliny benzoové.
Ta jde přirozeně najít třeba v ovoci nebo brusinkách, ale pro výrobu benzoanu se komerčně vyrábí oxidací toluenu. Nicméně kombinace vitamínu C a benzoanu sodného může dekarboxylací vytvořit benzen, karcinogenní sloučeninu s vysokou toxicitou, mutagenitou a teratogenitou. Existují také zprávy, že benzoan sodný má slabý genotoxický účinek a také bylo laboratorně prokázáno v rámci více studií, že in vitro zvyšuje poškození DNA v lidských lymfocytech. Dále také výzkumy ukázaly, že vyvolává oxidační stres, má nepříznivý vliv na imunitní systém, játra, ledviny, plodnost, může zhoršovat zdravotní stav u lidí s astmat. To je nějak moc negativních účinků. Od kolika ti let by si svému dítěti povolil energeťák? Kdybych měl dítě, tak absolutně nebudu naivní v tom, že existuje něco jako zakazovat dítěti energeťák. Protože jako sorry, ale žijeme ve světě, kdy jestli to dítě si bude chtít ten energeťák koupit, tak si ho prostě koupí. Ty to dítě můžeš nějakým způsobem vzdělat, jako co v tom je, proč to má jako spíš jako nějaký negativní efekty než pozitivní, to je jako celý. Už ne moc nadlouho, jasně je možné, že se třeba zavede nějaký zákon, který jako zamezí, aby se k tomu ty děti dostaly. Stejně si nemyslím, že to vždycky bude 100%, stejně tak jako pořád je naprosto reálný, že děti se můžou dostat k alkoholu. Jo, proto si nedělám jako nějak naivní myšlenky toho, že by existovalo něco jako, že dítěti prostě zakážeš energy drinky, protože když bude chtít, tak se prostě koupí. A zakázaný ovoce samozřejmě chutná nejlíp. Matem nebo kopřivkou, nebo třeba, že způsobuje dětskou hyperaktivitu. Zejména, jak jsme si už řekli, pokud se kombinuje s umělými barvivy. Ale abychom byli fair, tak energeťáky nejsou ani zdaleka jediná věc, která obsahuje benzoan sodný. V České republice a celé Evropské unii je použití této látky omezeno na nezbytně nutné množství. Ale najdete ho tím pádem v různých trvanlivých potravinách, džusech, sírech, džemech, nealkoholických nápojích a dalších. Kvůli těmto podezřením z nežádoucích účinků například Coca-Cola oznámila, že nebude ve svých výrobcích benzoan sodný používat. Mezi další konzervanty obvykle používané v energeťácích patří kyselina benzoová E210, kterou většina populace snáší dobře, ale u citlivých osob může vyvolávat alergii, podráždění kůže, hyperaktivitu nebo zhoršení pozornosti. Benzoát draselný E212 je opět nevhodný pro konzumaci dětmi a asi nejméně škodlivý konzervant je kyselina sorbová E200 a její sůl sorban draselný E202. Ve většině případů se obejdou bez nežádoucích účinků jen o jediný. Ty vole, tolik chemie jsem naposledy měl ještě ve druháku na střední. Měle se mohou vyskytnout alergické reakce. Možná si teď říkáte, proč nejsou tyto látky v potravinách vlastně zakázané, když existují důkazy o jejich škodlivosti. Legislativa se momentálně opírá o fakt, že tyto důkazy nejsou pro jejich zákaz dostatečné. I přesto ale byla některá barviva v minulosti v řadě zemí zakázána. Já nevím, no, mě tady v tomhletom barviva přijdou hrozně zbytečný. Chápu ten důvod, ale prostě když si vezmeš tak barviva, jediný, co prostě dělají, tak je to, že ten produkt je vizuálně zajímavější. Což já to chápu třeba u drinků, který jsou v plastu, u bonbonku a těhle těch p***n, ale prostě u těch energiťáků to tak nelogický, prostě proč? Nicméně právě kvůli nedostatku důkazů byly v Evropské unii certifikovány jako bezpečné a byly tak ve většině zemí zase povoleny, s tím, že je regulováno jen jejich množství. Nicméně čeští poslanci momentálně chystají zákaz prodeje energy drinků dětem pod 18 let. Ten důvod ale není kvůli konzervantům a barvivám, ty jsou totiž ve všech možných potravinách, ale kvůli těm dvěma složkám, které organismus stimulují nejvíc. Ve sněmovně vzniká návrh na regulaci... Což... Jako, jasně, řekneš si, to moc nedává smysl, ale na druhou stranu to pomůže k nějakému většímu dobru, když to řeknu takhle, jo, že prostě to spadne na všechny energy drinky. Ale jak říkám, no, já v tomhle fakt, když to dítě ten energy drink bude chtít, tak si ho sežene. To je fakt to stejné jak s alkoholem. No, prostě dneska, když někomu řekneš, že jsi viděl 15-letýho chlasta, tak jako nikoho to nepřekvapí, bohužel, nikoho. Prodeje nápojů s vysokým obsahem cukru a kofeinu. Zcela určitě to musí být regulováno. Úzkost, podrážděnost. Jsem myslel, že menta použili v České televizi. Jsem rád, že jsme teď začali točit a první vy... Jo, ale bude to zlomek dětí? Jo, hele, takhle, já to nechci zhazovat, jo, určitě to nezhazuju a všeobecně to pomůže.
O tom žádná, nechci to zazovat. Jenom jako bych, na druhou stranu bych nerad říkal, že to bude znamenat to, že už v životě žádný děti nebudou pít energy drink. Vole, William. Ta regulace není zřejmě úplně vymahatelná. K rizikové konzumaci energetických nápojů má podle Státního zdravotního ústavu sklon každý desátý dospívající. Nicméně doteď jsme se bavili o věcech, které se nachází v energii. Nehledě na to, že u energy drinků máš i takovej ten sociální status, že jo, obzvlášť jako na základní škole, kde když piješ energy drink, tak jsi jako hrozně drsnej z nějakého důvodu. Kyťácích. Zůstává nám ale ještě jedna věc, která součástí samotné plechovky není, ale přesto je její konzumace dost úzce spojená i s nimi. Energieťáky by se měly zdražit, jako aby pro děti ten sociální status, když je piješ, byl jako ještě lákavější, to je skvělý nápad. Red Bull s vodkou, Jäger bomby a celá řada dalších drinků míchajících energieťáky s alkoholem jsou čím dál častější a jejich konzumace, hlavně mezi mladými lidmi, v posledních dekádách stále roste. Kámo, ta produkce u tohoto videa je absolutně šílená, ty magore. A zároveň je to asi to nejhorší, co můžete s energieťákem udělat. V této kombinaci dochází k reakci povzbuzujících látek v energy drinku s tlumícím efektem alkoholu. Jehož účinky se tím navíc ještě výrazně zvyšují. Tento mechanismus není sice úplně detailně prozkoumaný, ale asi by to šlo zjednodušeně popsat tak, že zatímco vám energy drink nastartuje sympatický nervový systém a nakopne vás adrenalinem a noradrenalinem, tak vám do toho alkohol vypne hlavu ještě víc než obvykle. A tím pádem máte tělo ve stavu boje a hlavu ve stavu co se to sakra děje. Není se proto čemu divit, že studie prokázaly souvislost mezi kombinací energieťáku s alkoholem a zvýšením rizikového chování. Lidé Já už si v životě nedávám Red Bull s vodkou. Jen přestávali kontrolovat, kolik toho vlastně zvládnou vypít, čímž se častěji otrávili alkoholem, ale také měli vyšší tendence k rizikovému chování, zraněním, rvačkám a také rizikovému sexuálnímu chování. Tedy ano, z vědeckého hlediska můžete předchozí noc. A teď jsem si vzpomněl, že energy drink jsem v tom případě tenhle rok měl, ale no, tak někdy třeba v květnu si myslím, že jsem měl na posady energy drink. Minimálně z části svést na Red Bull s vodkou. Ale zpátky k samotným energieťákům. Já si uvědomuju, že tohle video je informačně možná trochu nabitější a orientovat se v tomhle tématu dalo trochu zabrat i mě. Proto bych to teď rád jednoduše shrnul, aby to celé bylo trochu jasnější. Množství. To je ta hlavní věc, o kterou jde ve všech případech, když se bavíme o tom, jestli je něco škodlivé nebo ne. Jasně? Energieťáky nejsou esenciální a nikdo je k životu nutně nepotřebuje. Tedy jejich ideální množství by bylo nula. Ale na druhou stranu chápu, že mohou existovat situace, kdy se prostě chcete rychle nakopnout a tak sáhnete po plechovce energieťáku. Nicméně tyto momenty by se neměly dít často a už vůbec ne denně. Vysoké dávky kofeinu a cukru každý den jsou problém, i když jste dospělí, a ještě větší problém, pokud je vám pod 18. Jako maximální denní dávka kofeinu se uvádí 400 mg, ale přesnější je výpočet zhruba 3 mg kofeinu na kilogram váhy. Ok, to je zajímavý. Čili kolik já zhruba vážím, to si spočítám. Dejme tomu, že vážím suma sumárum třeba, nevím, 68 kg. 204? GG, alka ne, tak to jsem v prdeli. To počkej, já podle čeho měřej tu minimální dávku teda? To mi chce říct, že jako průměr měřej na základě jako někoho, kdo váží 136 kg? Jenže není organismus jako organismus a u mladších lidí tohle celé funguje trochu jinak. Kofein na ně má podstatně výraznější vliv než na dospělé. Proto by lidé pod 18 neměli energieťáky radši konzumovat vůbec. Nicméně jejich maximální příjem kofeinu na den je 0,4 až 1,4 mg na kilogram váhy. To znamená, že pokud je vám třeba 16 a vážíte okolo 60 kg, tak vaše dávka kofeinu nemá přesahovat 84 mg, což je přesně jako jedna malá plechovka Red Bullu. Jedna plechovka Monstru má 150 mg a jeden Prime Energy má v ještě menší 350 ml plechovce 200. Jaké je pravda, že těch 400 mg se chytá jako spoustu lidí a jako já jsem to teď měl zakomponovaný jako OK, to je nějaký pomyslný maximum. Miligramů kofeinu. To znamená, že zatímco většina energy drinků má na litr zhruba 300 mg kofeinu, Prime má v litru necelých 600 mg. Což je taky mimochodem důvod, proč se dostal relativně rychle po zahájení prodeje pod silnou palbu kritiky. An energy drink popular with millions of kids and teens is raising red flags for some doctors. And the problem
problem here is that the product has so much caffeine in it that it puts Red Bull to Jo, oni se jako v Primu hájili tím, že jako zákony to neporušuje a tak podobně, což je pravda. Ale zase ta cílovka tam jako cílí na mladší asi o dost víc, jak jakýkoliv jiný energeťák. Kromě toho, že Prime Energy obsahuje absurdně vysoké množství kofeinu, je ten druhý problém Primu, že je marketingem zaměřen primárně na mladé lidi. Jo. Jasně, obsahuje i upozornění, že není vhodný pro děti, ale zároveň většina sledujících Logana Paula a KSI je ve věku 24 let nebo mladších. Na Instagramu je to přes 60%, na TikToku dokonce skoro 80%. Are you guys targeting children? That's such a heavy claim. V čem je to heavy claim, do prdele? To je jako naprosto lehce potvrditelný fakt. Jako jasně, sledujou je i starší, o tom žádná. Ale tvoje pravidelná cílovka jsou děti. Stačí se podívat, co KSI nebo Logan Paul jdou na nějakou akci, na nějaký fan meetup, tak většina lidí, co na ten fan meetup přijdou, jsou děti. But I want to dive into it. We are social media first company. The good thing about social media is there's data, right? There's analytics. 90% of my audience is above the age of 18. Jo, ale to jsou děti, co si v YouTube nastavení zakliknou, že se narodili v roce 1891. To není reálná statistika, podle toho nemůže. Tohle je takovej PR kec, že to je neuvěřitelný. Z tohle nemůžeš vůbec jako usoudit, že tě sledují dospělí lidi. Podle mých YouTube statistik, 80% lidí, co mě sleduje, zhruba třeba, no 80 ne, ale třeba 60% lidí, co mě sleduje podle YouTube statistik, tak jsou starší 18 let. A potom, no jako víc, že potom ještě třeba 20%, co jsou v rozmezí 40 a 60 a takový věci, což je kec, to není pravda prostě, to není real, to je cap. Ty YouTube statistiky na TikToku a všechny tyhle věci jsou nepřesný. S tím se vůbec nemůžeš orientovat. Protože každý si může založit YouTube účet a dát, že se prostě narodil jindy, než se narodil. Tam není žádný potvrzení, nic takovýho. 93% of Prime's audience is above the age of 18, according to Instagram's analytics. I když to sám... To si myslím, že sám Logan Paul ví, že není pravda. Logan Paul trochu rozporuje, což já se nedivím, protože mu všichni vyčítají, že kazí zdraví dětem, tak je snad logický, že to rozporuje jakkoliv může. Ale problém je v tom, že tohle nejde v podstatě nijak ověřit, potvrdit ani vyvrátit. Lidé, kterým ještě nebylo 18 na internetu, dost často uvádí, že už jim 18 bylo. Což znamená, že přesný profil fanoušků obou influencerů asi jen tak nezjistíme. Nicméně... Tyto záběry sice nemohou platit jako jakákoliv statistika kupujících, ale scény z obchodu potom, co se na pultech Prime poprvé objevil, rozhodně neukazovaly jeho cílovku jako lidi ve středním věku. Tu jednu nejškodlivější věc na energeťácích je celkem těžké vypíchnout. Řada složek není pro dospělého člověka vyloženě problematická a existují i způsoby, jak udělat energeťák lépe než s přísadami syntetických barviv a problematických konzervantů. Protože v první řadě neexistuje objektivní důvod, proč by musela být jakákoliv potravina nebo nápoj zelená, žlutá nebo modrá. A když se na to složení různých energeťáků podíváte, tak v některých skutečně nenajdete ani tartrazin, ani benzoan sodný. Existují značky, které dělají energeťáky z ovocných šťáv a barviva například z mrkve, což je podle mě opravdu velký krok od uhelného dechtu. A jako vždy je to tak trochu o tom otočit tu plechovku a mít přehled, co vlastně obsahuje. Což je věc, ke které vám doufám tohle video pomůže. Zůstala nám ještě jedna kapitola, kterou jsou umělá sladidla, ale ty si rozebereme zase v samostatném videu někdy příště. Do té doby se můžete podívat třeba... Na umělý sladidla to bych se podíval. Na video o nich. To je zrovna zajímavý téma. Na jedno z těchto videí, ve kterých jsem trochu detailněji rozebíral kofein a cukr. Mimochodem, ty hlavní složky energeťáků. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluji věci. A vy se mějte fajn. V tomto videu... No ale zajímavý video. Ale jak říkám, i prostě nějaký kofein ve formě tabletek, tak jasně, pořád jako... Já jsem během videa říkal pilulek, protože to jsou tabletky, že jo? Klasický idiot, ale i když je ve formě tabletek, tak jasně, furt je to kofein, furt je to nějakým způsobem něco, co nutně úplně nepotřebuješ, ale řekl bych, že určitě je to menší zlo, než přímo energeťáky. Ale hele, určitě zajímavé videjko, velmi edukativní, takže děkuji Jirkovi za vysvětlení tady této věci. Video o umělých sladidlech, na to se budu těšit.